Tak u tohoto videa si ukážeme, jak správně vrstvit, nebo teda aspoň jak vrstvím já. Prvním krokem je vytvořit ostrou línii. Jakmile mám hotovou línii, pouštím se do stínování. Stínuji od ocásku ke kořenu nosu. Většinou, co se týká tahů, tak v tomto kroce kombinuju tah k sobě a od sebe. V této části můžete vidět, že obočí si tak jako useknu. Useknu ho cca v části, kde končí koutek oka a za tuto část stínuji už potom velmi opatrně. V dalším kroce si ukážeme jak. Zatím si tedy dostínuju obočí, tedy tělo. Můžete si všimnout, že intenzitou šipek vám chci ukázat i to, že od spodu obočí jsou šipky nejvýraznější. Směrem nahoru trošku ubírám na intenzitě. No a tady už děláme vršky obočí. Vršek obočí vždycky stínuju směrem z těla obočí ven. Tak a tady už máme krok, kdy stínujeme předek obočí, který je opravdu velmi důležitý. Musím být provzdušněný, aby působil opravdu do ztracena. Co se týká tahů, tak dělám tahy směrem z obočí ven a dělám je opravdu jemné. V tomto kroce můžete vidět modré šipky a ty značí to, že tak jakoby ze spodu začnu probarvovat obočí. Obočí probarvuju od spodní linie směrem nahoru. Tyto tahy provádím tak, že si sednu za hlavu klientky a šrafuju to opravdu směrem k sobě. A tady už máme takový finální efekt. Tyto tahy provádím tak, že si položím loket na prsa klientky a začínám probarvovat tělo obočí směrem nahoru. A tady už vidíme dodělávání detailů, to znamená místečka, která se mi zdají světlé, málo probarvené, chybí tam nějaké pixely. Tak prostě opatrně, jemně pixelky vpracuju, opravdu tečkovací technikou. Toto jsou už většinou místa, které jsou opravdu dost ztracená, jemné, takže musím taky jemně pracovat. Většinou si i na stroji snížím rychlost. Tak tady na tomto nákresu bych vám chtěla jenom naznačit to, jakým způsobem by mělo být obočí vystínované, aby mělo ten požadovaný efekt pudru. Působilo opravdu sametově, to znamená, že od spodní části, od spodní linie pigmentu přidávám, mám větší tlak a směrem nahoru samozřejmě na tlaku ubírám, zapravuju míň pigmentu, pixelky jsou dalejc od sebe a to vám potom vlastně vytvoří ten krásný gradient. Tak v tomto kroci si ukážeme, co se děje vlastně s přední částí, která je opravdu důležitá. Jak už jsem ukazovala v předchozích záběrech nebo nákresu, tak obočí opravdu usekávám v části, kde je koutek oka a následně od koutka oka se snažím šrafovat opravdu jemně, tahy provádím ven z těla obočí. Buduju vlastně takový vějířek, jakmile mám hotový vějířek, opět sedám za hlavu klientky a tvořím červené šipky. Modré šipky tvořím opět tak, že si položím loket na prsa klientky a dotvářím požadovaný efekt. V této ukázce si ukážeme, jak by mělo být obočí správně rozděleno. Samozřejmě vytvořena spodní linie, následně vrchní linie, a pod hlavní vrchní linií je vytvořena ještě jedna jemnější a mezi těmito dvěma částmi by měl být pigment opravdu dost ztracena. Můžete vidět zase rozdělení částí u konce koutku oka a kořenu nosu. Tak a tady už vidíte vyznačení opravdu části, která má být nejtmavší a tento prostor dodělávám vždy nakonec, aby to hezky všecko splynulo dohromady.